Tam na tu hranu až krávu. Dobrý, v hale A jsem, jo, přijdu do té haly A, mám tady do tebe ty věci. Všude jsou na autu, ale všude jsou ty šutky. No, dá se, no, nebo když vyjedeš podél haly tam nahoru, tam bývá i ty školy místo. Když přejedeš halu a kousíček zpravuje i ty školy místo, no, uvidíš. Nejde to, nejde, dobrý, tak jo, čau. Dobrý. Ne, ono jadlo, dodrž to, Persku, dodrž to. Dobrý zatím. To je to.
Kolik to mají? 1-1? Na 1-0 hrde. A lepší jednou ten teken, tak to už je to hraje. Jak tam není rotace? Já to dříve, veď, když si tam jich zvolá, by mě dali těžné. Na dřesení. A jeden, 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 půjde to. Do každé díče. Jo, Jarošku. A teď? Jo, Jarošku. Dáme ho, dáme ho. Správne, správne. Ale na...
Teď! Pozor na ty vysoký! Počet ruší! Это шторка на комнате.